Já vás tady vítám a možná vás to překvapí, ale taky chodím do práce a občas do té práce jdu na skútru. A jelikož mám takový trochu latentní voyeurismus, tak cestou koukám jeden do aut. A zjistil jsem spoustu zajímavých věcí. Třeba takový první příklad. Mercedes dělá takový kombíky a je v tom úplně skvělý dejchyt pro typického čekáčka. Oni tam totiž dělají příplatkovou výbavu, že je tam podlaha v kufru ze dřeva. A teď si to představte. Koupíte v tom Kauflandu v akci vasu braníku za 5,90, když si to dáte do prostřed toho kufru a můžete si to přitlout se hřebíkama a ještě si za to zapíchnout bydle. To je úplně ideální do kombíku. Jediný problém teda, co trochu nedomysleli v tom Německu, tak tahle ta příplatková výbava stojí asi jako jetá oktávka, takže se to moc jako neprodává. Druhý takový jako hodně zajímavý kombík, co jsem tak našel, tak je od Audiny a nějaký jako sportovní, supersportovní. A jako to samo o sobě, dejme tomu. Ale představte si tu ironii. Jako strašně dlouho šetříte na Porsche, poslední rok ani nežerete, abyste prostě zaplatili tu pojistku. A tak vidíte to slavně, už prostě máte všechny ty peníze a rozhodnete se, že se projedete, tak jedete po té D1, teda skáčete po té D1, teda teďkon tam tak jako stojíte v té koloně, ale to se mi teda jako úplně nehodí do toho příkladu. No, jedete v Německu po dálnici a jedete naplno v tom Porsche a teď si to jako užíváte tu rychlost a jste spokojení, že jako se to vyplatilo prostě rok, dva nežrát a jenom rohlíky a tak. A najednou vás předjede tohle ta Audina, ten kombík a ještě na vás čučí pes, který veze v kufru. Takže skvělý. A zpátky zase k tomu, co jsem viděl v těch autech. Určitě jste si taky všimli, že chlapi mají daleko častěji v autě manuální řazení. A ono to jako má svůj smysl. Ono je to přesně z toho důvodu, že prostě normální chlap prostě potřebuje furt v ruce držet nějaký klacek. A jako ruku na srdce, já jsem teda radši, že drží ten fopr klacek, než teda něco jiného. A to je stejný důvod, že já ten mikrofon taky držím v ruce. No a naopak tomu zase ženy mají často ten automat a tak, ono je to primárně taky jako, že neumí úplně řídit a kdesi cosi. Ale existuje i sorta žen, který tam mají normálně taky tu manuální převodovku. Sice mají teda trochu jinak pedály, že tam mají plyn, brzdu a chcípku, ale ono to má svůj význam. Oni jsou to takový ty emancipovaný ženy a takový ty větší singles, který prostě si myslí, že můžou žít bez toho chlapa a tak dále a tak dále. Ale stejně každá ta žena prostě občas potřebuje slyšet nějaký takovýto chlapský vlídný slovo. Tak prostě přijedu na tu křižovatku, stojí první na těch světlech. A když tam padne ta zelená, tak jako hledají tu jedničku, kde tam nějaký najdou, hodí to tam, použijou tu chcípku, a to udělá takový elegantní ladný skok, skočí to do té křižovatky, tam to chcípne a teď ze všech stran na něj ty chlapy řvou: "Proč nejsi v kuchyni, ty kurvo?" Já vám děkuju.